Ústředním bodem je zahájení realizace terminálu, který by měl v blízké budoucnosti propojit všechny typy dopravy na území města. Zásadně důležitá je v tomto směru připravovaná elektrifikace železniční tratě. Ve chvíli, kdy budeme elektrifikovat, tak se zvýší frekvence vlaků a tím pádem samozřejmě nás čekají přestavby křižovatek na mimoúrovňová křížení, protože jinak bychom to město totálně ucpali a zároveň se bavíme o mimoúrovňových kříženích, hlavně našich těch stěžejních cest, jako je třída Tomáše Bati, to je vlastně hlavní tepna pro město Zlín. Přípravu městského terminálu podmiňuje několik navazujících důležitých staveb, které by rovněž v nejbližší době měly pomoci zlepšit dopravní situaci ve Zlíně. Jako nejzásadnější stavby, které nás teďka v současné chvíli čekají a které se velice intenzivně připravují, je Prštenská příčka. Na tuto Prštenskou příčku navazující pravobřežní komunikace, ať už směrem na jižní svahy, tak také směrem do Louk. Bavíme se také o sadě dopravním terminálu jako takovém, protože to je zásadní stavbou pro město Zlín a samozřejmě nemůžeme zapomenout na obchvat Zálešné, který je obchvatem jak pro město, tak také přípojem z dálnice, která doufám se opravdu konečně rozjede.